emoce já chápu. Pryč, ale co je, nakonec se nic nestalo, ne? Český premiér Petr Fiala je třetím nejlépe vydělávajícím předsedou vlády v Evropské unii. To riziko covidu v posledních dvou týdnech začalo klesat. Máslo. To je dneska téma dne. To snad ne, už zase. To snad ne, už zase. Už zase. Zmenšit objem a zároveň zvětšit obal. Mléčná studentská pečeť v Bile za necelých 140 korun. Oni jsou to kabrňáci, zdražejí všecko. Jde tedy místo toho, aby stloukli ministry a poslance viníky, tak raději doma stloukají máslo. Běžte, běžte! Nakopněte s námi v Prahu. Já jsem schopný nakecat lidem všechno skoro. No. Tak, ale já vždycky říkám, než to není vyslovená lež, ale je to polopravda. To se může najít celá, že vlastně se poplatí ve všichni. Já jsem vždy zastával a veřejně říkal názor, že do mrtvol se nekope, ale na druhé straně do ex, jo. Právě nůžky, no a... nůžky, pokud nůžky. Místo toho se dělo to, co se dělo. Sexuolog není. A sex. Já jsem super samec. Nemám takové orgie, protože jsem na bozíku. Já nejsem stařec, já jsem šálek čaje. Chalan by
měl mít možnost se nechat sídit jakýmkoliv způsobem. Když už máme reklamy na alkáče a cigára všude, tak má být i na lehčí drogy. Pokud si nebudu moci koupit u pokladny v Penny Marketu THC, koupím z Telegramu. Vypadá to, že má všechny trůfy. Třeba všechny ne. Co mi na to? Jen křížek jede, hlavně ho zabavte. Jo, já jsem se nedoštěl, já jsem to vysvětloval. Nějaké emoce taky občas mohl ukázat. Nechci jítřit emoce. Tak na jedné straně jsem udělal emoce, že nějaké emoce musí vyvolat, ale jako oni ty emoce pokračují. Emoce. Ne? Emoce. Máme, musíme, chceme, protože emocím rozumím. Jo, tak starý profesor možná neosloví každýho. Proč ty emoce jsou? To teď vysvětlím velmi rád. Protože já jsem Šrek. My musíme mnohem přesvědčivěji voličům ukázat trukanskou masku. Já mám skutečně obavu o pana premiéra, ty jeho poslední komentáře. Tady není žádná budoucnost této země pod Fialou. Není. Je pod Babišem? Určitě ano. Jsou Piráti lepší opozice než hnutí? Ano. Je důležité, aby ty lidi nás viděli, aby nás slyšeli. Patrik Nacher to ví, že ano, je skvělý rétor, všechno možné, ale je malý. Jo, tak já samozřejmě, každý ví, že chodím na festiáky a že mám rád hudbu a že... A bohužel teda ten zpěvák One Direction teďka se stalo, co se stalo, takže jo, tak... Základní chyba vlastně po revoluci je Praha. Jo, všude samozřejmě korupce se vrátila ve velkém. Aha, teďka přemýšlím, jestli vám to řeknu. Dobře, tak já vám to řeknu exkluzivně, že jsem bad guy. Tomu se nedá přihlížet, je potřeba jednat. A to mě štve, to mě mrzí. Mám tu exekuce. Proč? Výroky od Martina Kuby, To je jako folklor, to bych tak jako nebral. Fakt je ten, že jsem Šrek. No tak já jsem ještě nechcipnul. Jsem šťastný člověk a prosím vaše diváky, aby poslouchali. Na počátku své politické dráhy jsem se holedbal tím, že jednou bude na mé hřbitovní desce epitaf s nápisem: Zde leží člověk.
který dokázal... Lidi chtějí vidět, že se jim žije lépe, že jezdí po silnici, po které někam dojedou.